Vnímáte? Já vnímám, naprosto. Tady máte tu dechovou zkoušku, tady je teda kalibrace, tady je datum, 18.2.2016, 19.24, tady je výsledek, 1,55, co bylo? No a já to nepodepíšu, já nepodepíšu. Na krev. Já tam ale, vy na krev, ale vy pojedete na krev stejně, to je vaše právo. Takže já vás znovu jménem zákona vyzývám k provedení dechové zkoušky. Já jí provedu dechovou zkoušku, no, tak prosím, až na Bulovce. Tam je krevní zkouška. Takže se odmítáte podrobit dechové zkoušce, jo? No. Výborně, tak to jste potřebovali slyšet. No. Nabehal dvě auta, tohle se jedna dechová zkouška, 1,55, druhou teď odmítl. Jo, a vy máte to kalibrované? Máme to kalibrovaný. Ten kalibrák máte s sebou? Máme s sebou, uděláme ti kopii, kalibráky okopírujeme. Kolik máme tu druhou, tu první? 1,55, druhou odmítl, teď ji odmítl. Jasně. Oni se snažili vody, to by jsme zablokovali a zvláště. No, obíhal okolo auta, když jsme přijeli, snažil se nastoupit, nastartoval a chtěl odmítat. Ty majitelé, kdo to oznamoval tu? Tady tyhle dvě. Majitelé jsou tady. To vám to auto pěkně zřídil. To je i uhraný závěs, že? No, i vzadu. Takže se pojďte z druhé strany. To radí všechno. No pěkný. No disk ten je určitě. No. Možná vidím, že je prdlá i kotoučovka. Vidíte tam tu prasknutou šedivou? Jo, na odpis, no. Na odpis. To říkal pan kolega u ach jo. A to vypadá, že vám ho, že tady pánovi za váma ho posadil na kapotu. Strašně máte. Jo.